mi se dívá v pusa hrozně. Ruce usnula úplně. Ruce pije. Lidí pusinka. Ruce už na mě nemůže. Co pobleje se, co? Ona to dělá, že pije. Na svátošku. Co vyhodit? Všechno vyhodit. Já bych všechno vyhodila spodem nejlepší. Já se půjčím zapalovat, jo. Tak spodem, protože horem fakt nevím. Tak spodem. A ti to budu chytat, když tak. Že já se fakt potřebuji vykakat. Já ti to budu chytat, když tak. Já se potřebuji vykakat, já jsem toho dneska tady snědla. Co, komu to cpeš? No ty ve já, ale chápeš. Víš, jaký mám křeče. Víš, Zuzo, Zuzo. Ale ty mi tady budeš. Oni už platí. No. Oni ti platí. Ale je 50, ne? Je 51.